Co mám teda říct? Musím ti neříkej nic, já jsem jenom citoval. Dobře. Pan inženýr Matyášek má slovo. Tak já děkuju tady za vyjádření pana předsedy představenstva. Já jsem tady na minulém jednání zastupitelstva řekl dvě čísla, potom jsme se s panem předsedou setkali v předpokoji paní primátorky. Trošku jsme o tom diskutovali, já jsem požádal pana předsedu o to, aby mi ty argumenty, které mi sděloval, dal písemně, protože nemám tak velkou kapacitu hlavového disku, abych je mohl hnedka analyzovat. Bohužel tady jsem se setkal se zprávou, která jednak neobsahovala žádné argumenty, na kterých jsme byli domluveni, a byla tam naopak zpráva o tom, která si myslím, že trošku musela znervóznit občany, že v případě, že by odešla Veolia, takže by vodné stočné bylo 100 korun. Já bych znovu pana předsedu požádal o to, aby ty argumenty, které mi sděloval, tak jestli bych je mohl dostat písemně, myslím, že to není nic proti akcionářům. To je jedna věc. Druhá věc je, takže já jsem tady uváděl vztah těch čísel dvou společností a vůbec jsem neměl ještě informaci o tom, že toto usnesení krajského soudu je na světě. Nicméně bych chtěl tady znovu poukázat na ten nepoměr ziskovosti jedné a druhé společnosti. A pokud jsem šel do materiálu, které jsou normálně veřejně dostupné ve sbírce listin, tak mě šokovalo jedno číslo, že společnost Moravská vodárenská vyplatila na dividendách zhruba 500 000 000 korun. A to si myslím, že je na zamyšlení, stejně tak, jak jsem to říkal minule, tak to říkám i teďka, protože zisky společnosti vodovody a kanalizace jsou, tuším, někde kolem 3 milionů korun ročně, jestli mám pravdu, pane předsedo. Jsou mezi 3 až 4 a je to takzvaný optimalizovaný zisk, protože naší strategií je opravdu dávat maximum financí do obnovy infrastruktury, což dáváme, že? A já se vás zeptám jinak. Nebyl by problém udělat zisk 20 milionů, že? A zkuste mi odpovědět, co bychom s tím ziskem dělali, když ho nechceme vyvádět ze společnosti ven. Já se omlouvám, pane předsedo, já tady nejsem na odpovídání na otázky a jejich kladení jsem tu já. To znamená, že bych vás poprosil o to, abyste na ty otázky, které jsem položil, tak abyste mi mohl odpovědět nejlépe písemnou formou, kdybyste zdůvodnil ty věci, které jste mi říkal. Děkuji vám. No, co se týče jako naší společnosti, tak neexistují podrobnější dokumenty, protože nevedeme dvojí účetnictví, než je ve veřejně uložených listinách, to je jako jedna věc. A vyjadřovat se k jiným společnostem, na to bohužel nemám právo, to nejsou autorizované údaje, kde tedy na oficiálním bázi nemůžu mluvit za žádnou jinou společnost, tak asi. Já bych do toho vstoupila. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda.
proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.